Už jste si vybrali? Mhm. Já bych si dal... Jsi nechcel ty obličky na cibulke? Ano, len teraz pozerám, že máte aj bažanta na vidně, tak teraz nevím. Tiež jsem rozmýšlela, či si ho nemám dať, ale nemůžem. Prečo? Bažant na víně je jeden z mojich najlepších receptov a já se bojím, že keď si ho tu dám, tak se potom sklámem. O, áno, ten tvoj bažant na víně je fakt znamenitý. Znamenitý. Tak pro jistotu radšej zostanem pri tých obličkách. A bude to všetko? Áno, ďakujeme. Ďakujem. Nechcela si vyskúšať toho bažanta? Nie, nie. Já si počkám na ten znamenitý recept.